Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Minecraft s Belou. Ahoj. A v dnešním díle jsme si to rozvrhli tak, že Bela půjde natěžit to, o co minule přišel, když ho tam odstřelil Creeper. Já se pokusím nezemřít, protože před dílem jsem spletl mírný souboj s Endermanem v našem domě. A dodělám dneska snad nějakým způsobem, no nejspíš ne úplně dodělám, ale pokusím se nějak dodělat ty farmy. Nebo tu farmu, protože už vážně potřebujeme jídlo. Já se podívám, ty jsi semínka z tamtý truhly někam strčil? Jsou tady. Jo, No. dobře, tak já tam skočím. A už tam provizorně něco zasadím, protože potřebujeme fakt nějaký jídlo. Teď tu farmu na ty. Na Už ty na co? co? Na ty wheaty? Jo. Dobře, tak já to právě jdu tam zasadit. A byla takhle, mezi tím mi zbořil můj krásný rovný ten lán a postavil tady mini farmu do doby, než budeme mít tu svoji. Takže to tady pak budu muset nějak šikovně dodělat a ono tady je bohužel jenom jeden. Vadí, tak já sem dojdu ještě potom. Potom, co jsem musel tak nepříjemně ukončit minulý díl, prostě nejde, abych natáčel několik dílů za sebou, tak jsem se tady pokusil ještě nějak dodělat odtokový kanál, kde se budou sbírat ty suroviny. Vypadá to zatím takhle, já Máš jenom... tady někde krafťák? Myslím, že by tam měl být, no. Tak, já to jenom zkusím takhle test. Ještě takhle pluje. Dopluje to, výborně. Takže to dopluje až sem, takže takhle to stačí. Plán byl takový, že tady to bude takhle, dřevo mám. A tady povede cesta kolem toho. Takže, vykraftíme si schody. Tak. Ještě by měly stačit. A mezi tím, co... Trej. Mezi tím, co to bude, co se to bude stavět, tak tady nechám růst ty obiloviny, abychom konečně mohli Bela růst našel jídlo. diamanty. Výborně, to bylo rychlý. Zároveň si otestujeme, jestli se to ovodní. Říkám ovodní, tak je správně, ale vypadá to, že jo, že to půjde. Takže já to tam takhle nasázím. No to nevypadá jako moc, ale bude z toho tak na kolik. To se dá vypočítat. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Třikrát sedm, 21, krát dva. 42, děleno třema. Ne, nejsem matematik, dobře, nebudu se snažit. Tak. Jestli někdo chcete, jestli počítejte na kalkulačce 42 děleno dvěma, třema a vyjde vám, kolik dostaneme chleba z jedné farmy. Takže, tady to bude takhle a tadyhle hezky takhle hodíme schody. Tady fakt samozřejmě ještě přijdou nějaký terénní úpravy, tohle to je čistě provizorní. Tak. Takhle. Tak jo, jo, to by mohlo vypadat hezky, ještě tam takhle strčím dřevo, aby to nevypadalo blbě. Ale no tak. Tak tamhle strčíme dřevo. Tadyhle. Tadyhle. Tak. To by mohlo stačit. A teďko... Jsem chtěl... Jo, a teďko takhle. Jo, tak těch schodů budu potřebovat víc. Já jsem si dal ten crafting table vzal k sobě. Takže... Spíš než na tu farmu se asi vrhnu na nějaký ten... terénní... No, terénní... Jiné uděláš dneska tu farmu, nebo co? Cože? Jiné uděláš dneska tu farmu. No ta farma už je teoreticky funkční, ale musíme sehnat ten redstone na to, abych ji dokázal zprovoznit, aby byla automatická. Tak? Vždyť redstone tam někde mám v pokoji u sebe. Ale asi ho nebude dost. Takže... Jak my to uděláme? Takhle... Takhle... A... To se snad stačit. Tak. Tak. A jo. Jo, takhle to bude dobrý. Takhle to bude dobrý. Tak. A tady takhle povede cesta. Kolik třeba toho redstone zhruba? Kolik bych potřeboval redstone? No...
Zhruba kolem přibližně tak půl staku minimálně, no, na jednu farmu. A to udělám tady trošku jinak. Já tohle to zapustím blok do země, aby to nevypadalo zvenčí blbě, protože to budu muset celý sesednout, ten terén. To jaksi nevyšlo. Co si říkáte, proč to otrocky kopu touhletou sekerou, tak protože si chci doplejtvat. Chci ji tady někde prostě vyhodit. Pomalu se stmívá, já bych se šel radši vyspat, než mě tady někdo zabije. No tak mi musíš sem hodit dolů postel. To se spíš odpoj. No tak asi tak mi řekni, až budeš ležet. Jo. Doufám, že vám to nevadí, že to děláme takhle, protože kdyby měla Bela po každý běžet nahoru, tak by nic nenatěžil. A kdyby si sebou bral postel a někdo mu ji odstřelil, tak se respawne bohu kde. Tak jo, takže já ležím. Ještě moment, ještě se nepřipojuj. Teď můžeš. Jestli vám to vadí, tak to hned napište potom do toho do chatu, teda do popisku. Do komentářů, aby jsme věděli. No, do komentářů. A když tak bychom to nějak vyřešili. Tady nějak ještě vyřešíme tohleto. To vypadá tak zvláštně, tohlety. Proč si tady vůbec pěstujeme tady ty sugarcany? Papír. Na branch mining, teda na branch mining, co to kecám za blbosti, na enchanting. No a mě napadá, že zase tak snad moc enchantovat nebudem. Leda, kdybychom si... My nebudeme enchantovat. No, nebudeme. Asi budem, jo, ale ne zase v takovém... Jo, a ještě by mě zajímalo, my jsme už v nějakém díle našli tu, jak se tomu říká, spawner, nebo no, ne? No, našli, no. A můžu vědět v jakým. Myslím, že to bude dva díly zpátky. A víš kde? No přibližně, no. No, tak bychom se ještě podívali, protože musíme udělat na nějakou XP farmu, takže tam bychom udělali ten. No, to určitě uděláme. No, to jde jinak teďko, tak. To uděláme třeba někdy po tom, co vlezem do nédru, protože na to budeme potřebovat tuším blaze rod. Ne, ne, ten je potřeba na lektvary. Ale nebude to jednoduchý, tak. A teď mám lopatu. Když si chceš dělat s tím redstonem, tak já mám teďka u sebe 35 redstonů. No já především tu farmu musím dodělat, takže ještě chvíli ne. Já jsem to trošku nedomyslel s tou vodou. Doufám, že se to zase celý propadne někam do jeskyně. Jako bych to neřekl. Typický. Já si kopu, najednou zahučím do díry a on je tam kostlivec. My už prostě musíme mít jídlo, protože jak nebudeme mít jídlo, tak budeme mít málo toho a to je špatně. Ano. Ten kostlivec snad nedokáže vyplavat nahoru, ale sebrat si ty věci z té díry, to bude něco. Kostlivče, seš tam? Je tam. Jej, já doufám, že mi to všechno odplavalo sem do moře. Ne, vypadá to, že ne. Dobrý den! Jsi přišel pro svoje věci s dovolením. Au, kde to jsem? To je nějaký celý jeskyní systém. Já jsem mu koukám zapomněl nějak zadělat šikovně. Ty můžeš první. Au. Bojovat proti proudu vody je dost nepříjemný. Vypadá to, že věci svoje mám všecky. Tady je to hodně blbě udělaný. Já nechápu, jak mít uspořádaný ten svůj inventář. Ty máš prostě rozházený a prožili, aby jsem se v tom vůbec nevyznal. Já ho mám rozházený, no, já se v něm taky nevyznám. Prostě si dám do ruky to, co potřebuji a to, co nepotřebuji, zahodím. To abych prostě neudělal. Já mám prostě, mám krumpáč, sekiru, lopatu, meč a tam mám jídlo a kraviny, co potřebuji. Tak my jsme tady slušně podminovaný. Kdyby tady řádili Němci po druhý světový válce. Budeme taky hodně lučišničit, jo? No, na to se těším, protože hlavně... s lukem mě to baví. To jsme dva. Když si mě tam zahučím určitě, proč vylezu nahoru. Jo, ale moment, teďko...
No, ono se vlastně nic nestane, když tam trošku nateče voda. Snad, ne, tak a teď to dřevo, kde mám, kde tadyhle. Tak. No. To jako plán je takový, že to prostě takhle snížím celý o jedno ten terén. Jsem měl teda na to myslet dřív, že bych tu farmu celou zasadil ještě o jedno do země. A tak teď už je to v podstatě jedno. Takhle. Tak. To mám koukáme vydělaný. Tady nesmí být blok. Co jsi se minule dal? Kdyby tady nedělal seku. Teď je to správně. Tak, doufám, že jsem tam dal ty značky, že to teďka neteče dolů. Myslím, že jo, že jsem si tam, jo, jsou tam. Ještě musím odblokovat tu vodu tadyhle. Tak, teď by to mělo jít správně. Jo, teče to výborně. Zrovna písek tam spadnul, tak si můžeme ověřit, jestli to bude fungovat. Písek by měl plout, plout, plout a doplout až sem. Ano, je tady písku dokonce spousta. Takže na takovýmhle principu by to mělo fungovat. Ano, písek doplul krásně. Takže vidíme, že to funguje, ještě to zautomatizovat. Takhle, takhle, tady to je v pořádku. U sebe 52, 52, tak jestli budeš kolik? 52. No, to bude stačit snad v pohodě. Ještě budu muset udělat nějak ten terén, jak jsem to sliboval. Takhle. Tak, já jsem to tady vykopal trošku blbě. Hej, tady je zase láva, jenom láva. Tak, to je... Není dávej pozor. Je pěkně hluboká ke všemu. Jak jsi to přišel? Házím tam štěrk a on propadává. Šikovný způsob. Tak, já doufám, že mi to bude stačit. Dobrý, tak. Takže takhle je ta farma. Teď to celý snížím o jedno, ale napřed si skočím ještě vypálit sklo, protože budu potřebovat hodně skleněných tabulek. Myslím, že už jich tam moc nemáme, tak to tam pešlu takhle hodně všechno. Jo, tady máme kámen na cestě. V příštím díle se můžete těšit, že budeme stavět sklad, protože musíme si urovnat to věc. Taky. Takže, máme, já jsem myslím k Belovi dával něco. Jo, tady on tady má sklad dost, výborně. Takže. No, skvělý. Tak. Byla tady má vzorný pořádek, jak můžete vidět. To si když tak ještě potom udělám já nějak u sebe šikovnějc. A jak to teďko uděláme, přemýšlím. Tady bude takhle. Já to napřed zarovnám. Tak. Je tomu třeba takhle, ten těch bloků tady si nevšímejte, to pak bude pryč. Tak, tak, takhle. Teď si budu muset, no zase tamhle úplně. Teď si budu muset překraftit dřevo na sleby. Tak, snad bude stačit, když asi ne. A teď to půjde takhle. Ne, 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 fú, láva. Říkej ani ze strandy. To neříkám ani ze strandy. Ale ono je docela problém, že ona teče z hora. A jak já to udělám, hej, tak to je ne. Ne! Tak to jsem docela v hajzlu. Asi tady s tou šachtou. Jestli to vypadá jako schody, tak to si nevšímejte, protože já tady takhle ještě přistavím sklo, aby to bylo vidět. Když to udělám takhle, tak ono to pak bude vypadat trošku jinak. Teda aspoň doufám.
Taky jsem to mohl trošku barevně odlišit, ale já jsem ho zastánce tohoto základního vzhledu. Barevný dřevo, tam je nám takový detail. Přemýšlím, jak jsem si přivíst tu vodu. No, ono se to nějak zařídí. Kolem všeho je potřeba víc, než to na první pohled vypadá. Tak, tak aspoň takhle zatím nějak. Tady... Jo, tady to povede takhle. Už je zase tma. Takhle. Tak teďka jste, dámy a pánové, měli vidět, jak jsem se zbavil vlády. To bylo úplně něco. Profesionálně? Jo, to zase se budeš muset odpojit, protože už je zase tma. No, tak řekni, až budeš už ležet, tak budu se a už. Ano, typický. Tady už byla v minulém díle zjistit, že to tady máme blbě osvětlený. Takže tady si to budu muset ještě nějak dodělat potom. No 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 no. Creeper v našem době. Kdo se tam spavnul tentokrát? Pokojíčku. Ale klak. Ne. Ale střelil jenom podlahu, to se... se dá. Já se jdu rychle vyspat. Střelil tadyhle. Tohle. Strop mě poničil. Tak už spíš. Okay, jo, už spím. Jo. Můžu. Tak. Já tady mám nějaký dřevo. Docela mě štve ten štěrk, že jsem si nevzal lopatu, protože mě tady docela... Nemáš dřevo sebou? Mám, ale mám ho v truhle. A to je nějakých 300 bloků zpátky, to víc. To se nechci. Ještě odkopem rychle a jo, ještě si musím vycraftit ten. Tak. S tím osvětlením musíme něco udělat. Tak a teď si musím konečně ujasnit, jak to tady bude vypadat. Ono je to takový, že se to sem do té krajiny prostě nehodí. Takže budu muset udělat nějaký terénní úpravy, ale čistě teoreticky, když vemu vodu, rozleju ji tam. Enderman nepadej. No, kradeš nám písek, skvělý. Dobrý. Když vemu vodu a rozliju tam, kde takhle nahoře třeba. Třeba tady, tady to by se... Někde tady jako údolí blbě. Kdybych já ten pramen mohl dát, aby to vypadalo nějak hezky. Kdybych ho dát třeba takhle sem. Třeba tady. Tak. Takhle nějak šikovně to koryto naved, aby vedlo pod tím stromem, to by to zakrylo hezky. Radši zablokuju prozatím. Doufám, že se to jako rozleje všude. Ne, dobrý, drží to. Fyziku si ještě pamatuju. Teda Minecraftovou fyziku. Takhle. Tady to vytváří takový přírodní koryto. To udělám takhle. To budu se nějak šikovně nasměrovat. Mohl by se to vyvělo ke koním, ale tak to je to teďko jedno. Tak. Ono se to leje na druhou stranu, než potřebuju. Takže já to tady musím takhle nějak šikovně zablokovat. Ono se to totiž, ta voda má takovou vlastnost, že ona se leje nejkratší cestou dolů. Vidíte, že tady prostě je takhle blok a tímto voda a tady teče takhle přímo dolů, což já nepotřebuju.
Já potřebuji, aby ona se rozlila sem. Tak jak já tu vodu nasměruju? Ono to tady, ten terén, bohužel, moc nepodporuje. Jak kdybych to udělal... Moment. Takhle. Tak, takhle musím. Tak, to už je lepší. To už je o něco lepší. Krucinál. Chci za každou cenu přírodní, já vím, že by to vypadalo, nebo vypadalo, bylo lepší, kdyby si tam dal prostě rezervoáry. Ty mi to, ty musí být blok, ty mi to drželi, tu vodu. Ale takhle je to hezčí, podle mě. Musí být takhle propad už, aby se to nerozlilo. Jo, funguje to. Funguje, výborně. To jsou takový triky, že prostě odkopete blok a voda se nerozleje. Tady to musím zablokovat. Jo, já musím odkopat další bloky tadyhle. Je takový jezírko. Kdyby se to už nemělo. Ne, nerozleje se to, výborně. Tenhle blok tady asi bude muset být, s tím nic neudělám. Teď to odkopu. Víš, možná teďko. Jo, dobře, ono to funguje, ono to funguje. Ku podivu, něco, co jsem postavil, funguje, to se divím. Tak, a teď, teď tu vodu takhle hezky šikovně navedeme, tak, aby takhle, takhle. A ono už se, jo, ona se takhle hezky zablokuje. Tak. To je dobře, takhle. A ještě o jednou ji budeme muset nasměrovat. Aby takhle sem dolů a tudy. Ten strom je nějaký okousaný. Pardon, musel jsem udělat krátký nástřih a byl mezi tím málem zabila čarodějnice. Už zase bude večer. Když to navet takhle sem, tu vodu potřebuji dostat ještě takhle oblok dál. Takhle a takhle. Je, ono už nesteče dolů. Krucifix, to takový kousíček. Takhle. Šup. Tak. Takhle zahradím cestu. Ona se hold rozlejvá do těch míst, kde má nejkratší cestu, teda nejkratší, cestu nejmenšího odporu, abych takhle řekl. Fyzikálně. Ještě mám chvíli času. Se nestačila, úplně přesně jí to vyšlo, nestačila se rozlejt do našich sugarcane. Takže tady budu muset rychle zahradit cestu. Tak. Dobrý. Jo. Tak já se jdu rychle vyspat. Ještě chvíli můžu. To vypadá takhle, když jsem pod stromem, že je to víc hodin, než opravdu je. A jau, co to je? Jo, to je hlad. Musím se hlad. Co mě zase hituje. Takže. Ale no tak. Myslím, že když tady udělám zase ten svůj trik, tak by se ta voda měla už udržet všude. Jo, ona se udrží. Takhle. Tady musím zablokovat. Tady takhle musím zablokovat, tak. Takhle. Tak já už radši jdu. Už vážně riskuju, ty seš tyko kde? Tam v té šachtě, co jí máme u domu, nebo vzadu u sebe? Teďka jsem u sugarcaneu naši. A dost. Našel jsem. Nelez tam, creeper, creeper, creeper. Jo, on tam je creeper ještě. Dej mi meč, ty to nezvládneš. Zombíka zvládnu, ale creepera ne.
Pozor, už Tak jde, mi už dejte jde, už jde, už jde. A říkám, to si děláš prdel, tyhle. No jo, no, tak to se povedlo. Tak mi dej aspoň moje věci. Jo, jo. Počkej, já to tady musím nějak, no, to se povedlo moje hezky. Věci, prosím. Moje věci, prosím. Já jsem si nepozbíral všechny, tady ještě někde budou, protože jsem je... Protože mám plný inventář. No musíš mít všechny moje věci, nic tady není. Ne? Tak počkej, a co jsi měl všechno u sebe? 42 železa, to mi stačí. A ty. A krumpáč a z ty torčky. Sněky, necháme to tady můžu osvětlit. Zatím se pojď teda vyspat, no. To tady Něco mě stalo teďka zase. Provizorně takhle osvětlím. Spát. Ježišmarja. A ten strom vypadá jak nějaký ten obrm. Tak, spíme? Čop. Tak, já jdu teďko fixovat náš dům. Jo, nějaký, no to nebude stačit, tmavý žije. Máš nějaký tmavý dřevo? Nevím, podívej se. No, Moc to není. Stačit nebude. Ono tam bylo okno, takže to by snad, no. Stačit to asi nebude určitě, ale zatím nějak to snad bude fungovat. Tady mám písek, tadyhle mám písek. Tak no, Slušná díra tady po něm zbyla. Ono to tam je takhle. Tak. A takhle, no moc nám toho nechybí. Dvě jenom. Mám v sobě nějaký half sleby. Tak tohle mám, ještě tady budu muset skácet nějaký strom. Aby to vypadalo normálně, ale to až potom. A teďko se ještě rychle pokusím dodělat tadyhle to, co jsem si tak trapně rozdělal. Aby to nevypadalo takhle blbě. Jo. Takže tady to budu muset zahradit. Takhle, výborně. To se povedlo. Tu uděláme nějak přirozeněji, co by to vypadalo až takhle hrozně. Tak, to je o něco lepší. Tady to uděláme takhle. Ono to tady teče totiž ze zhora. Takhle bys to musel udělat. Tak. A teď by to mělo jít. Jo, teď to jde. Takhle, tady to tady budu muset asi bohužel nechat, protože tady to ne... Tady bych to mohl vyrobit dobře leda takhle. A je pod tím blok. Je, ale... Nevím, jestli to pomůže. Jo, pomohlo to. Jo, už jsem myslel, že se to zase rozleje. Takhle. Je ten blok tady musí zůstat, to je škoda, ale nedá se svítit. Takhle by to vypadalo aspoň trošku normálně. Tak. To
Takhle je to dobrý, to je dokonce víc než dobrý. A te, jo, ale teď to budu muset udělat nějak šikovně tady s tou vodou, protože sice jsem ji dovedl hezky z toho kopce, ale tady ještě kousíček jaksi té vodě chybí. Myslím, že tady dám nový zdroj vody. Takže do výstý jsem bylo dost těžký už takhle. To odkopu. Až to budeš pomalu ukončovat, tak pojď přijít do dolů, jo? Jo. Protože už bude největší čas, aby jsme nepřesáhli zase nějak ten limit. Taky nad tím už přemýšlím, no. Koukám, ty šugrkyny, oni tu vodu zastavujou. Jsem nevěděl, že šugrkyny umějí zastavit vodu. Tak. Já tu vodu mám takhle, že jo. Takhle tu vodu máme. Krucinál. Takhle, no. No, Tady to snad ani vadit nebude, když tady ta voda poteče takhle, to vypadá docela dokonce i hezky. Jen tak bych rád, aby to teklo úplně dolů. Nepůjde to? Nepůjde. Voda se dál nevyteče. Nevyteče, nevyleje. No. Tak já to tady šikovně. Aha, jo. Takže takhle no. Tak. Tak, ne, takhle ne. Já tady budu muset udělat takový menší jezírko. Tak. Jo, to by mohlo být dobrý. Ještě bych potřeboval, aby ta voda odlezla trošku tady tím směrem. Plav. Takhle. Tak, výborně, to jsem přesně potřeboval. Šup. A jo, takhle to vypadá docela dobře. V tom místě to vypadá trošku divně, ale nevadí, nevadí. Ještě takhle. Tak. No. Ale jo, to by se jako i docela dalo. S trochu fantazie. Jo, to by šlo. Když tady trošku dodělám ten terén. Tady bude cesta. Tady kdysi byla odstřelena toho creepera, takže teď to tady vypadá trošku divně, ale... Když to takhle nějak dofixuju. No. No nevypadá to zase tak úplně blbě. No nic, ale my tenhle ten díl ukončíme, takže já půjdu tamhle k Belovi do dolů. Ještě momentík. O, nestojí to za to, abych to sklidil. Myslel jsi do toho svého postaveného dolu, že jo? Dobře, tak No. já už tam plavu. A šup. Tak. Štajdle. Tak. Co tady dám ještě takhle? Pár věcí. Ne, jsem bordel Ne, nedávat, já nedávat jsem tam dal bordel. jenom kámen, co jsem měl u sebe. Tak, takže dobře no. Co jsi to tady vyráběl? Co jsi to tu Cože? vyráběl, to si... Jo, aha, já už Kde? to chápu. Měly být čachty, že jo? No, ale já jsem musel zaspat, tak jsem nezaspal takhle. Myslím, že by bylo dobré dělat dva od sebe. Oni co? Bude se poběží se, bude se tady a tady. No, tak jo, to prostě ještě někdy dořešíme. Takže dnešní díl ukončíme, já doufám, že se vám líbil. Jestli se můžeš podívat na noční bohatství, v jakém jsme. Jsem ukazoval krásný, kde se Diabela natěžil.
Konečně máme dost věcí, redstone taky, takže v příštím díle budu moct tu farmu automatizovat. Za předpokladu, že se mi s tou vodou to povede nějak zařídit. No, ale já vám děkuji, že jste se podívali na tenhle ten díl a uvidíme se u nějakého dalšího. Zatím ahoj. Čau. S tomu, tak jestli budeš kolik? 50. No, to bude stačit snad v pohodě. Ještě budu muset udělat nějak ten terén, jak jsem to sliboval. Takhle. Tak, já jsem to tady vykopal trošku blbě. Hej, tady je zase láva, jenom láva. Tak, to je... Není dávej pozor. Je pěkně hluboká ke všemu. Jak jsi to přišel? Házím tam štěrk a on propadává. Šikovný způsob. Tak já doufám, že mi to bude stačit. Dobrý, tak. Takže takhle je ta farma. Teď to celý snížím o jedno, ale napřed si skočím ještě vypálit sklo. Protože budu potřebovat hodně skleněných tabulek. Myslím, že už jich tam moc nemáme, tak to tam pešlu takhle hodně všechno. Jo, tady máme kámen na cestě. V příštím díle se můžete těšit, že budeme stavět sklad, protože musíme si urovnat to věc. Taky. Takže, mám, já jsem myslím k Belovi dával něco. Jo, tady, on tady má skladost, výborně. Takže. No, skvělý, tak. Byla tady má vzorný pořádek, jak můžete vidět. To si když tak ještě potom udělám já nějak u sebe šikovnějc. A jak to teďko uděláme, přemýšlím. Tady bude takhle, já to napřed zarovnám. Tak. Je tomu třeba takhle, ten těch bloků tady si nevšímejte, to pak bude pryč. Tak, tak, takhle. Teď si budu muset, no zase tamhle úplně. Teď si budu muset překraftit dřevo na sleby. Tak, snad bude stačit. Když asi ne. A teď to půjde takhle. Ne. Fú, láva. Říkej ani ze strany. To neříkám ani ze strany. Ale ono je docela problém, že ona teče ze zhora. A jak já to udělám, hej, tak to je ne. Ne. Tak to jsem docela v hajzlu. Asi tady s tou šachtou. Jestli to vypadá jako schody, tak to si nevšímejte, protože já tady takhle ještě přistavím sklo, aby to bylo vidět. Když to udělám takhle, tak ono to pak bude vypadat trošku jinak, teda aspoň doufám. Taky jsem to mohl trošku barevně odlišit, ale já jsem hodl zastánce tohoto základního vzhledu. Barevný dřevo, je tam jenom takový detail. Přemýšlím, jak se chci přivíst tu vodu. No, ono se to nějak zařídí. Kolem všeho je potřeba víc, než to na první pohled vypadá. Tak aspoň takhle zatím nějak. Tady... Jo, tady to povede takhle. Už je zase tma. Takhle. Tak teďka jste dáme a pánové měli vidět, jak jsem se zbavil vlávy. To bylo úplně něco. Profesionálně? Jo, zase se budeš muset odpojit, protože už je zase tma. No, tak řekni, až budeš už ležet, tak budu se a už to půjde. Ano, typický. Tady
už byla v minulém díle zjistit, že to tady máme blbě osvětlený. Takže tady si to budu muset ještě nějak dodělat potom. No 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 no. Creeper v našem době. Kdo se tam spavnul tolik tentokrát? Pokojíčku. Ale klak, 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 klak. Ne, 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 ne. Ale střelil jenom podlahu, to se... se dá. Já se jdu rychle vyspat. A střelil tadyhle. Tohle. Strop mě poničil. Tak už spíš. Jej, jo, už spím. Jo. Můžu. Tak. Já tady mám nějaký dřevo. Docela mě štve ten štěrk, že jsem si nevzal lopatu, protože mě tady docela... Nemáš dřevo sebou? Mám, ale mám ho v truhle. A to je nějakých 300 bloků zpátky, to víc. To se nechci. Ještě odkopem rychle a jo, ještě si musím vycraftit ten. Tak. S tím osvětlením musíme něco udělat. Tak a teď si musím konečně ujasnit, jak to tady bude vypadat. Ono je to takový, že se to sem do té krajiny prostě nehodí. Takže budu muset udělat nějaký terénní úpravy, ale čistě teoreticky, když vemu vodu, rozleju ji tam. Enderman nepadej. No, kradeš nám písek, skvělý. Dobrý. Když vemu vodu a rozliju tam. Kde takhle nahoře třeba. Třeba tady, tady to by se... Někde tady jako údolí blbě. Kdybych já ten pramen mohl dát, aby to vypadalo nějak hezky. Kdybych ho dát třeba takhle sem. Třeba tady. Tak. Takhle nějak šikovně to koryto naved, aby vedlo pod tím stromem, to by to zakrylo hezky. Radši zablokuju prozatím. Doufám, že se to jako rozleje všude. Ne, dobrý, drží to. Fyziku si ještě pamatuju. Teda Minecraftovou fyziku. Takhle. Tady to vytváří takový přírodní koryto. To udělám takhle. To budu se nějak šikovně nasměrovat. Mohl by se to vyvělo ke koním, ale tak to je to teďko jedno. Tak. Ono se to leje na druhou stranu, než potřebuju. Takže já to tady musím takhle nějak šikovně zablokovat. Ono se to totiž, ta voda má takovou vlastnost, že ona se leje nejkratší cestou dolů. Vidíte, že tady prostě je takhle blok a tímto voda a tady teče takhle přímo dolů, což já nepotřebuju. Já potřebuji, aby ona se rozlila sem. Tak jak já tu vodu nasměruju? Ono to tady, ten terén, bohužel moc nepodporuje. A kdybych to udělal... Moment. Takhle musím. Tak, to už je lepší. To už je o něco lepší. Krucinál. Chci za každou cenu přírodní. Já vím, že by to vypadalo. Bylo lepší, kdyby si tam dal prostě rezervoáry. Ty mi to drželi, tu vodu. Ale takhle je to hezčí, podle mě. Musí být takhle propad už, aby se to nerozlilo. Jo, funguje to. Funguje, výborně. To jsou takový triky, že prostě odkopete blok a voda se nerozleje. Tady to musím zablokovat. Jo, já musím odkopat další bloky tadyhle. To je takový jezírko. Se to už nemělo? Ne, nerozleje se to, výborně.
A tenhle blok tady asi bude muset být, s tím nic neudělám. Teď to odkopu. Víš, možná teďko. Jo, dobře, ono to funguje, ono to funguje. Ku podivu, něco, co jsem postavil, funguje, to se divím. Tak, a teď tu vodu takhle hezky šikovně navedeme, tak, aby takhle, takhle. A ono už se, jo, ona se takhle hezky zablokuje. Tak. To je dobře, takhle. A ještě o jednou ji budeme muset nasměrovat. Vytekla sem dolů a tudy. Ten strom je nějaký okousaný. Takhle. Pardon, musel jsem udělat krátký nástřih a byl mezi tím málem zabila čarodějnice. Už zase bude večer. Když to navedete takhle sem, tu vodu potřebuji dostat ještě takhle oblok dál. Takhle a takhle. Je, ono už nesteče dolů. Krucifix, to takový kousíček. Takhle. Šup. Tak. Takhle zahradím cestu. Ona se hold rozlejvá do těch míst, kde má nejkratší cestu, teda nejkratší, cestu nejmenšího odporu, abych takhle řekl. Fyzikálně. Ještě mám chvíli času. Se nestačila, úplně přesně jí to vyšlo, nestačila se rozlejt do našich sugarcane. Takže tady budu muset rychle zahradit cestu. Tak. Dobrý. Jo. Tak já se jdu rychle vyspat. Ještě chvíli můžu. To vypadá takhle, když jsem pod stromem, že je to víc hodin, než opravdu je. A jau, co to je? Jo, to je hlad. Musím se hlad. Co mě zase hituje. Takže. Ale no tak. Myslím, že když tady udělám zase ten svůj trik, tak by se ta voda měla už udržet všude. Jo, ona se udrží. Takhle. Tady musím zablokovat. Tady takhle musím zablokovat, tak. Takhle. Tak už radši jdu. Už vážně riskuju, ty seš tyko kde? Tam v té šachtě, co jí máme u domu, nebo vzadu u sebe? Teďka jsem u sugarcaneu naši. A dost. Našel jsem. Nelez tam, creeper, creeper, creeper. Jo, on tam je creeper ještě. Dej mi meč, ty to nezvládneš. Zombíka zvládnu, ale creepera ne. Pozor, už jde, už jde, už jde, už jde. Já utíkám. To si děláš prdel. No jo, no, tak to se povedlo. Tak mi dej aspoň moje věci. Jo, jo. Počkej, já to tady musím nějak, no, to se povedlo hezky. Věci. Moje věci, prosím. Já jsem si nepozbíral všechny, tady ještě někde budou, protože jsem je... Protože mám plný inventář. No musíš mít všechny moje věci, nic tady není. Ne? Tak počkej, ne. A co jsi měl všechno u sebe? 42 železa, to mi stačí. A ty. A... Krumpáč a ty torčky. Nějaký nechám, to tady můžu osvětlit. Zatím se pojď teda vyspat, no. To tady Něco mě to teďka zase. Provizorně takhle osvětlím. Spát. Ježišmarja. Ten strom vypadá jak nějaký ten obrm. Tak, spíme. Čop. Tak já jdu teďko fixovat náš dům.
Jo, nějaký, no to nebude stačit, tmavý žít. Máš nějaký tmavý dřevo? Nevím, podívej se. No, Moc to není. Stačit nebude. Ono tam bylo okno, takže to by snad, no. Stačit to asi nebude určitě, ale zatím nijak to snad bude fungovat. Tady mám písek, takhle mám písek. Tak no, slušná díra tady po něm zbyla. Ono to tam je takhle. Tak. A takhle, no moc tam toho nechybí. Dvě jenom. Mám v sobě nějaký half sleby. Tak tohle mám, ještě tady budu muset skácet nějaký strom. Aby to vypadalo normálně, ale to až potom. A teďko se ještě rychle pokusím dodělat tadyhle to, co jsem si tak trapně rozdělal. Aby to nevypadalo takhle blbě. Jo. Takže tady to budu muset zahradit. Takhle, výborně, to se povedlo. Teď uděláme nějak přirozeněji, co by to vypadalo až takhle hrozně. Tak, to je o něco lepší. Tady to uděláme takhle. Ono to tady teče totiž ze zhora. Takhle bys to musel udělat. Tak. A teď by to mělo jít. Jo, teď to jde. Takhle, tady budu muset asi bohužel nechat, protože tady to ne... Tady bych to mohl vyrobit dobře leda takhle. A je pod tím blok. Je, ale... Nevím, jestli to pomůže. Jo, pomohlo to. Jo, už jsem myslel, že se to zase rozleje. Takhle. Je ten blok tady musí zůstat, to je škoda, ale nedá se svítit. Spíš odpoj. No tak asi tak mi řekni, až budeš ležet. Jo. Doufám, že vám to nevadí, že to děláme takhle, protože kdyby měla Bela po každý běžet nahoru, tak by nic nenatěžil. A kdyby si sebou bral postel a někdo mu ji odstřelil, tak se respawne bohu kde. Tak jo, takže já ležím. Ještě moment, ještě se nepřipojuj. Teď můžeš. Jestli vám to vadí, tak to hned napište potom do toho do chatu, teda do popisku. Do komentářů, aby jsme věděli. No, do komentářů. A když tak bychom to nějak vyřešili. Tady nějak ještě vyřešíme tohleto. To vypadá tak zvláštně, tohlety. Proč si tady vůbec pěstujeme tady ty sugarcany? Papír. Na branch mining, teda na branch mining, co to kecám za blbosti, na enchanting. No a mě napadá, že zase tak snad moc enchantovat nebudem. Leda, kdybychom si... My nebudeme enchantovat. No, nebudeme. Asi budem, jo, ale ne zase v takovém... Jo, a ještě by mě zajímalo, my jsme už v nějakém díle našli tu... Jak se to říká, spawner nebo no, ne? No, našli no. A můžu vědět v jakým? Myslím, že to bude dva díly zpátky. A víš kde? No přibližně no.
No, tak bychom se ještě podívali, protože musíme udělat na nějakou XP farmu, takže tam bychom udělali No, ten. to určitě uděláme. No, to jede jinak teďko, tak. To uděláme třeba někdy po tom, co vlezem do Netheru, protože na to budeme potřebovat tuším Blaze Rod. Ne, ne, ten je potřeba na lektvary. Ale nebude to jednoduchý, tak. A teď mám lopatu. Když, jestli chceš dělat s tím redstonem, tak já mám teďka u sebe 35 redstonů. No, já především tu farmu musím dodělat, takže ještě chvíli ne. Já jsem to trošku nedomyslel s tou vodou. Tom, že se to zase celý propadne někam do jeskyně. Jako bych to neřekl. Typický. Já si kopu, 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 najednou zahučím do díry a on je tam kostlivec. My už prostě musíme mít jídlo, protože jak nebudeme mít jídlo, tak budeme mít málo toho a to je špatně. Ano, ten kostlivec snad nedokáže vyplavat nahoru, ale sebrat si ty věci z té díry, to bude něco. Kostlivče, seš tam? Je tam. Jej, já doufám, že mi to všechno odplavalo sem do moře. Ne, vypadá to, že ne. Dobrý den! Jsi přišel pro svoje věci s dovolením. Au, kde to jsem? To je nějaký celý jeskyní systém. Já jsem mu koukám zapomněl nějak zadělat šikovně. Ty můžeš první. Au. Bojovat proti proudu vody je dost nepříjemný. Vypadá to, že věci svoje mám všecky. Tady je to hodně blbě udělaný. Já nechápu, jak mít uspořádaný ten svůj inventář. Ty máš prostě rozházený a prodal, aby jsem se v tom vůbec nevyznal. Já ho mám rozházený, no, já se v něm taky nevyznám. Prostě si dám do ruky to, co potřebuji a to, co nepotřebuji, zahodím. To já bych prostě neudělal. Já mám prostě, mám krumpáč, sekiru, lopatu, meč a tam mám jídlo a kraviny, co potřebuji. Tak my jsme tady slušně podminovaný. Kdyby tady řádili Němci po druhé světové válce. Budeme taky hodně lučišničit, jo? No, na to se těším, já budu hlavně. S lukem mě to baví. To jsme dva. Vlastně tam zahučím určitě, proč vylezu nahoru. Jo, ale moment, teďko. No, ono se vlastně nic nestane, když tam trošku nateče voda. Snad, ne, tak a teď to dřevo, kde mám, kde tadyhle. Tak. No, no. To jako plán je takový, že to prostě takhle snížím celý o jedno ten terén. Jsem měl teda na to myslet dřív, že bych tu farmu celou zasadil ještě o jedno do země. Ale tak teď už je to v podstatě jedno. Takhle. Tak. To mám koukám vydělaný. Tady nesmí být blok. Co si se minule dal? Kdyby tady nedělal seku. Teď je to správně. Tak, doufám, že jsem tam dal ty značky, že to tyko neteče dolů. Myslím, že jo, že jsem si tam, jo, jsou tam. Ještě musím odblokovat tu vodu tadyhle. Teď by to mělo týct správně. Jo, teče to výborně. Zrovna písek tam spadnul, tak si můžeme ověřit, jestli to bude fungovat. Písek by měl plout, plout, plout a doplout až sem. Ano, je tady písku dokonce spousta. Takže na takovýmhle principu by to mělo fungovat. Ano, písek doplul krásně. Takže vidíme, že to funguje, ještě to zautomatizovat. Takhle, takhle, tady to je v pořádku. Musíme 52, tady. Thank you.
Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Let's Play na hru Minecraft s Belou. Ahoj. A v dnešním díle jsme si to rozvrhli tak, že Bela půjde natěžit to, o co minule přišel, když ho tam odstřelil Creeper. Já se pokusím nezemřít, protože před dílem jsem spletl mírný souboj s Endermanem v našem domě. A dodělám dneska snad nějakým způsobem, no nejspíš ne úplně dodělám, ale pokusím se nějak dodělat ty farmy. Nebo tu farmu, protože už vážně potřebujeme jídlo. Já se podívám, ty jsi semínka z tamtý truhly někam strčil? Jsou tady. Jo, no. Dobře, tak já tam skočím. A už tam provizorně něco zasadím, protože potřebujeme fakt nějaký jídlo. Teď tu farmu na ty. Na ty co? Na ty wheaty? Jo. Dobře, tak já to právě jdu tam zasadit. A byla takhle, mezi tím mi zbořil můj krásný rovný ten lán a postavil tady minifarmu do doby, než budeme mít tu svoji. Takže to tady pak budu muset nějak šikovně dodělat a ono tady je bohužel jenom jeden. Vadí, tak já sem dojdu ještě potom. Potom, co jsem musel tak nepříjemně ukončit minulý díl, prostě nejde, abych natáčel několik dílů za sebou, tak jsem se tady pokusil ještě nějak dodělat odtokový kanál, kde se budou sbírat ty suroviny. Vypadá to zatím takhle. Máš tady někde krafťák? Myslím, že by tam měl být, no. Tak, já to jenom zkusím takhle test. Ještě takhle pluje. Dopluje to, výborně. Takže to dopluje až sem, takže takhle to stačí. Plán byl takový, že tady to bude takhle, dřevo mám. A tady povede cesta kolem toho. Takže, vykraftíme si schody. Tak. Ještě by měly stačit. A mezi tím, co... Trej. Mezi tím, co to bude, co se to bude stavět, tak tady nechám růst ty obiloviny, abychom konečně mohli... Bela našel diamanty. Výborně, to bylo rychlý. Zároveň si otestujeme, jestli se to ovodní. Říkám ovodní, tak je správně, ale vypadá to, že jo, že to půjde. Takže já to tam takhle nasázím. No to nevypadá jako moc, ale bude z toho tak na kolik. To se dá vypočítat. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Třikrát sedm, 21, krát dva. 42, děleno třema. Ne, nejsem matematik, dobře, nebudu se snažit. Tak. Jestli někdo chcete, jestli počítejte na kalkulačce 42 děleno dvěma, třema a vyjde vám, kolik dostaneme chleba z jedné farmy. Takže, tady to bude takhle a tadyhle hezky takhle hodíme schody. Tady fakt samozřejmě ještě přijdou nějaký terénní úpravy, tohle to je čistě provizorní. Tak. Takhle. Tak jo, jo, to by mohlo vypadat hezky, ještě tam takhle strčím dřevo, aby to nevypadalo blbě. Ale no tak. Tak tamhle strčíme dřevo. Tadyhle. Tadyhle. Tak. To by mohlo stačit. A teďko... Jsem chtěl... Jo, a teďko takhle. Jo, tak těch schodů budu potřebovat víc. Já jsem si dal ten crafting table vzal k sobě. Takže... Spíš než na tu farmu se asi vrhnu na nějaký ten... terénní... No, terénní... Ty neuděláš dneska tu farmu, co? Cože? Ty neuděláš dneska tu farmu. No ta farma už je teoreticky funkční, ale musíme sehnat ten redstone na to, abych ji dokázal zprovoznit, aby byla automatická. Tak? Vždyť redstone tam někde mám v pokoji u sebe. Ale asi ho nebude dost. Takže... Jak my to uděláme? Takhle... Takhle... A... To se snad stačit. Tak. Tak. A jo. Jo, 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 takhle to bude dobrý. Takhle to bude dobrý. Tak. A tady takhle povede cesta. Takže třeba toho redstone zhruba. To bude potřebovat redstone, no...
Zhruba kolem přibližně tak půl staku minimálně, no, na jednu farmu. A to udělám tady trošku jinak. Já tohle to zapustím blok do země, aby to nevypadalo zvenčí blbě, protože to budu muset celý sesednout, ten terén. To jaksi nevyšlo. Si říkáte, proč to otrocky kopu touhletou sekerou, tak protože si ji chci doplejtvat. Chci ji tady někde prostě vyhodit. Pomalu se stmívá, já bych se šel radši vyspat, než mě tady někdo zabije. No tak to musíš sem hodit do postel.